72. Let's go. Proč jsem double, proč jsem klikl oběma? Já ti řeknu, co jsem udělal za chybu. Já ti ukážu přesně, co jsem udělal za chybu. Tahá ho to, že se že všichni se diví, jak ho lidi beatujou, jsou to dva hráči najednou. Že je to nemožné. Ne, není to nemožné, doslova, než se naučíš každou partu, tak to trvá 3 hodiny. Ale potom je to ta nejlehčí věc na světě. Prosím. Jo, hraju to solo kombíku. Hraju to solo. A to je od nuly. Jo, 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 já to, Jaro Duelo Maestro, Jaro Duelo Maestro, let's fucking go. Let's go! Let's go! Let's go! Let's go! Let's go! Let's go!